teraz. Ujto pouze Renarin nás vidí. Mluvím tu s kouzelnými tvorečky, ale evidentně je můžu vidět jenom já. To prodigium je moje, králi Keši. My jsme renlingové, duše lidských hodnot. Každý z nás tě dokáže přeměnit v jiné zvíře, pokud tady máš ctnosti, které představuje. Pokud chceš mě, Tank, renlinga trpělivosti, abych tě přeměnila v kudlanku, musíš procházet trpělivost. Dík, ale teď zrovna trpělivost nemám, promiň. Já jsem Shong, renling klidu. Klid? To má být vtip? Klidný jako medvěd. Velký a silný jako medvěd.